Pane trenére, klobouk dolů, porazit mladší dorost Komety 12-0, to je slušný výsledek. Co se vůbec stalo ve velké hale Tip Sport Areny? No, byli jsme hodně namotivovaní, těšili jsme se na to utkání, měl to být test naší zdatnosti po prvních dvou utkáních, které jsme prohráli. Jsme porazili Havlíčkův Brod a dneska jsme chtěli udělat šňůru, nalíknout druhý korálek těch vítězství a myslím si, že od začátku jsme si šli za svým a byli jsme jasně dominantní na ledové ploše. Byl tam vůbec nějaký rozhodující moment, nebo už od prvního buly bylo jasné, že ta vaše převaha je taková, že prostě to není jak, ale okolik? Za stavu 0-0, myslím 5. a 6. minuta, jsme hráli 3-5. Mohlo by se to vyvíjet jinak, kdyby jsme inkasovali, samozřejmě ta psychika jde dolů po obdržený brance, nicméně jsme to ustáli a to bych možná označil jako zlomový moment, protože pak jsme nasázeli soupeři 5 branek a v podstatě bylo po zápase. Vždycky, když jeden tým vede takhle hodně, tak se hraje o to, aby gólman udržel nulu. A ne vždy se to povede, protože pak najednou všichni kluci chtějí dát góla, ale i tohle se vám podařilo udržet, přestože třeba Kometa měla ve třetí třetině výhodu trestného střílení. To se podařilo pouze gólmanovi. Hráči určitě moc nebránili, kdo brání, nevěří gólmanovi. Dneska jsme to vyzkoušeli v praxi a Klásek se s tím teda popral. 2 trestňáky, spousta dalších nájezdů, střely z vyložených šancí, takže absolutorium pro gólmana dneska. Kategorie mladšího dorostu, tam se vlastně láme základní škola se střední školou. Jak těžké i pro vás, co by trenérského nováčka, je koučovat tuhle kategorii? Není to úplně jednoduchý, protože kluci z toho žákovského hokeje ještě nemají pojem o taktice, pojem o dodržování herních pozic a spoustu dalších věcí. Nicméně zase každý posun je velice dobře hmatatelný a v tomhletom se mi ta práce hodně líbí, protože si myslím, že se posouváme dopředu. Je to už patrné během těch několika týdnů, že prostě ten mančaft hraje už jinak než v prvním kole, kdy se vám na tom začátku sezony ne úplně dařilo? No, nám se v prvním kole dařilo, my jsme dali 7 branek, to bylo si myslím krásné utkání, ale samozřejmě je to jako se vším, někdo to chápe během jednoho měsíce, někomu to zabere 3 měsíce, ale to je si myslím běžný postup a očekávám, že po novém roce už by to mělo vypadat u všech tak, jak já bych si asi představoval. Dovolím si jízlivě doplnit, že jste naopak 10 branek inkasovali a se Spartou Praha prohráli 7-10. Co vás čeká nyní? Jedete do Žďáru nad Sázavou, to bude těžký zápas, protože tam to není jednoduché vyhrávat, protože Bouchalky tam to vůbec není jednoduché. No tak žádný zápas není jednoduchý. Já věřím, že ve Žďáře zvítězíme, nicméně je to daleko. Máme na to celý týden, aby jsme se připravili. A teď jsem hráčům zrovna vyhlásil, že úterý, středa, čtvrtek budou opravdu těžké tréninky, protože v této kategorii oni už jsou schopni strávit velké díly fyzické námahy, takže úterý, středa, čtvrtek půjdeme do mrtva a pak to začneme chystat na ten zápas. První sezonu hlavní trenér dorostenecké kategorie. Jak už se zžíváte s oslovením, pane trenére, a vůbec jak vás tahle funkce, respektive nová role v klubu, baví? Oslovení mi nevyhovuje, připadám si na něj zbytečně mladý, ale to je asi jenom čistě můj subjektivní pocit. A být hlavní trenér je fajn, mám k sobě dobrý asistenty, ať je to Jirka Fibiger nebo Mára Zadina, mám fajn vedoucího, který tak nějak funguje, jak bychom si představovali. A jo, zatím ten realizační tým se mi zdá docela fajn. Dá se říct, že vás i ta práce baví, že to je prostě stejně jako hráč na ledě, akorát trošku v jiné roli, akorát, že neskáčete přes mantinel, ale musíte se udržet za ním. Já myslím, že každá práce musí bavit, bez toho to nejde a tady u tohohle toto platí jako asi desetinásobně. Takže jo, baví.